asi bych se opakoval stejně jako s Jáblicema, že jsme si těch šancí vytvořili hromadu ještě nad to, kolik jsme dali gólů. Zase se budu opakovat v tom, že fantasticky zachytal domácí gólman, tam fakt jako klobouk dolů, perfektní výkon, stejně jako teďko Chrobok s Jáblicema, tak Pecho dneska taky chytil spoustu gólů. Ale myslím, že jsme byli od začátku jasně lepší, vlítli jsme na ně, drželi jsme dobrý tempo a vlastně přežili jsme tam na začátku jednu šanci, kdy vlastně tam šel hráč jakoby nebezpečně a nedal to a pak už vlastně to bylo jenom na jednu bránu. Přiznám se, že nečekal, protože Újezd teď se trošku zvedl, Přeboru teďko vyhrál a podle všeho jako nepodával ani špatný výkony, takže jsme věděli, že v Přeboru už nemají moc o co hrát a budou se soustředit na pohár. Ale jako na druhou stranu jsme si věřili a myslím si, že jsme věděli, že to v našich silách určitě je, aby jsme šli dál, takže teď už se budeme těšit jenom na finále. Tak jako každý asi má v tom utkání prostě nějakou jako úlohu a vlastně na každém, jaký to utkání si sám prostě udělá, jestli se to odmaká, neodmaká. Samozřejmě jako jasný, že když do toho zápasu vletíme motivovaný, chceme ten zápas rozhodnout, no tak když je to 7-1, tak už prostě ta koncentrace i všechny ty věci jdou jako trošku dolů, ale tak jako tohle těžko prostě zazlívat, no. Jako byli jsme namotivovaní na to, že chceme postoupit, to se povedlo. A teď jenom prostě dobře potrénujeme a čekají nás v víkendu Hrdlořezy, který chceme taky zvládnout, takže věřím, že zase na to zase dobře připravíme a tohle prostě nebude hrát žádnou roli. Je to určitě velká výzva, je to pohár, finále, jeden zápas, kde to vlastně může dopadnout jakkoliv, takže určitě tam nepůjdeme s tím, že chceme prohrát 5-0 a budeme dělat maximum pro to, aby jsme vyhráli a jako s kým jiným hrát, než vlastně s vedoucím týmem Přeboru. Je to taky jako super, že jsme si zahráli s Duklou Jižní Město, teď si můžeme zahrát s Újezdem Praha 4, takže v tom je to úplně perfektní a vlastně nemůže být lepší zápas a těším se na ten vrchol sezóny. Já myslím, že to vůbec nebude hrát roli. Za prvý se nebude hrát u nich na Umělce, za druhý ty týmy prostě v přípravě zkoušejí a jsou to jiný zápasy, takže myslím si, že to bude úplně o něčem jiném, ale říkám, stát se tam může cokoliv a určitě se pokusíme o to udělat prostě maximum, aby jsme vyhráli. Já věřím, že nebude, že prostě do toho půjdeme stejně jako do všech zápasů a samozřejmě Újezd má zkušený tým, strašně silný. De facto na jaře vyhrávají teď úplně všechno, takže mám pocit, že snad ani s nikým nestratili body, takže jako určitě je to obrovská výzva, ale 100% jako tam nepůjdeme jako s nějakou poraženeckou skloněnou hlavou a budeme se snažit udělat prostě maximum, aby jsme v tom zápase uspěli a třeba si udělali nějakou další radost, kromě třeba nějakého i dohrání postupu v soutěži. K zápasu jsme přistupovali s velkým respektem, protože jsme soupeře znali, věděli jsme, že je na tom špatně v Přeboru, ale poslední zápas vyhrál, cítili jsme nějakou euforii, takže jsme pokorou do toho vstoupili, ale s absolutním nasazením, co to šlo a bylo to vidět od začátku zápasu, kde jsme prostě měli navrch, dokázali jsme se dostávat do šancí, chvilku teda trvalo, než jsme proměnili nějaký offside a tak, ale za mě prostě jednoznačný zápas v náš prospěch. Jo, tak už si tady ze mě kluci dělají srandu, tak se snažím prosím co nejvíc pomoct a dneska jsem šel do toho s roznou chutí a trochu i soupeř nám teda dovolil, musím přiznat, že nebyl až tak kvalitní, takže jsme si mohli dovolit spoustu věcí a spoustu náběhů a byl tam prostě prostor k centrům a tak a mě to hodně bavilo. To specifický je to zápas o všechno, prostě vyhraješ, postoupíš, prohraješ, končíš, ale my jdeme jasným cílem, chtěli jsme se dostat do finále, to se nám povedlo a můžeme se to na to teď těšit. Pro mě to bude poprvé v kariéře takovýhle finále poháru, takže se na to těším, chceme se poprat o nějakou šanci zahrát si v MOL Cupu, čeká nás asi nejtěžší možný soupeř, první celek z Přeboru Újezd Praha 4, kterým jsme hráli, jsme s ním přátelák, prohráli jsme u nich na jejich specifickém malém hřišti. Věřím tomu, že teď budeme hrát úplně na jiném hřišti, že to bude otevřený, vyrovnaný a doufám, že to pro nás dopadne dobře.
Tak samozřejmě určitě tam nějaká nervozita bude, ale myslím si, že ty kluci mladí jsou tak sebevědomí, že trošku pokory jim neuškodí, trošku nervozity jim naopak přidá na tom, že na ten zápas se budeme těšit, že v něm půjde o něco, protože v A třídě máme teď spoustu zápasů, který prakticky vyhráváme jednoznačně a je těžký se zastavu 5-0 a do druhé půle motivovat, aby ten výkon byl takový, jaký má být. Ale tady to bude o něčem jiném, tady prostě budeme muset na 100% od začátku až do poslední minuty, jestli chceme uspět.